ježák s drobku něco takového. Hradský Jutta Praská. Vždycky je něco podobné. Sebe za ježdou. No tak jako jeden rozumný důvod teďka mě zajímal, ještě asi sednu. Proč děláme rozbor věty, který je mě teda absolutně popravdě řekl bych k čemu? Čemu je mě tak ten rozbor věty, k čemu mám potřebu? No třeba k tomu, aby si měl sestavit slušnou větu. A myslím si, že jsi člověk, který je schopný postavit větu i bez toho. Protože pánové, od příštích prváků se jim krátký počet hodin českého jazyka, všechno na úkol literatury a bylo nám řečeno, že budeme od příštího roku, protože to neumíte, učit své studenty pravopis, číst a rozbory, aby uměli mluvit. A literatura bude věc naprosto okrajová. Souhlasíte s tím? Ano. Mně to prosím úplně jedno. To je taky